Krásný den, kamarádi, moc vás zdravím a přicházím s tématem přítomnosti. S tématem, které nám může pomoct velmi dobře, velmi dobře být uvolněnější v průběhu celého dne. A zkuste si schválně všimnout, jak moc myslíte na to, co bylo a co bude. Zkuste hned po tom, co se probudíte, si všimnout toho, kam začnou směřovat vaše myšlenky. Budete vnímat to, kde zrovna jste, to, že vstáváte, jdete si vyčistit zuby, jdete se vysprchovat něco, připravit si snídani, vnímáte tady to, anebo většinu času během všech těchto aktivit vnímáte to, že včera se něco dělo, m, něco jsem si s někým povídal, něco jsem někomu říkal, něco jsem prožil a tak jenom jako přemýláte a přežvejkáváte ty příběhy minulosti. A nebo naopak Hmm, co budu dělat tam, co budu dělat dneska v práci, co budu dělat tamhle, tohle, tohle, přežvejkávání hypotetických variant budoucnosti. Tak zkuste si toho jenom všimnout. Pro mě je to vždycky tak jako překvapující vlastně, jak moc času ta mysl chce trávit jinde než teď a tady. Dneska jsem si toho všimnul právě během tady z těch každodenních uh, ranních aktivit prostě přežvýkávání minulosti. Takový to, co jsem včera řekl na Zoomu a tak. Říkám si, ne, to vůbec, to je úplně zbytečný o tom přemýšlet, to už se stalo prostě. A tak způsob, jak se vrátit více do přítomnosti v takovou chvíli, tak je rozhodnout se, že to nepotřebuju, jo? že tam není žádný benefit, který teď bych si přál, protože tam mysl si myslí, že to je dobrý si myslet třeba na minulost, ale já se rozhodnu, že ne, teď si nepřeju myslet na minulost ani řešit budoucnost, teď si přeju být teď a tady, a vracím se do přítomnosti skrze jenom to, že vnímám smysly, vnímám přítomnost stejně jako při meditaci. A pokaždý, když zase ta mysl nás odvane zpátky, tak se vrátíme, vrátíme zpět do přítomnosti. To prostě je meditace v každodenním životě. Ale je důležitý to prvotní rozhodnutí, ten záměr, že ne, já si teď přeju si vychutnat přítomnost. Já třeba tu sprchu si fakt přeju si užít, úplně vnímat tu teplou vodu, děkovat za ní prostě a tak, nebo ledovou vodu, pokud si dáváte. Uh, tu snídaní, chci úplně vnímat, jaký připravuju, jaký, jaký potom jím a tak. A, a tady to je moje rozhodnutí, to je můj záměr. Jo? A ten záměr mě bude směřovat k tomu, že se to bude lépe a lépe dařit. A ten výsledek je ten, že jsme mnohem uvolněnější a radostnější, protože v přítomnosti neexistují žádný problémy. Problémy jsou koncept mysli, která má pocit, že něco je potřeba řešit, co se už stalo, nebo vymýšlet něco, co se teprve stane, nějaká potřeba kontroly, to jsem u sebe taky zaznamenal, takový, jo, jako mít jistotu, že to nějak proběhne ten den, a když nevím, jak proběhne, tak jsem na takový velmi jemný, hluboký úrovni zaznamenal a, takovou jako nejistotu, jo, jakože, tyjo, jak to dneska bude, jak se budu cítit a tak, a tak jsem to dneska propustil a bylo to úplně super. A tak doporučuji, když tak se podívat i na tohle téma. Ale jo, prostě přítomnost sama o sobě uvolňuje. Není tam úplně takový to přežvíkávání mysli. A možná si všimnete, že když jste víc chycený v myšlenkách, když vám jede spousta věcí hlavou, tak vaše tělo je víc ve stresu, vaše tělo je víc stažený. Je to úplně nějaká funkce, by se dalo říct. A je dobrý si toho v tu chvíli jenom všimnout a vrátit se do těla, vrátit se do přítomnosti a uvolnit se. A tady, když budeme dělat opakovaně, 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 tak se budeme mít mnohem, mnohem, mnohem lépe. Budeme se cítit prostě krásněji, lépe po všech stránkách. Budeme více uvolnění. Takže téma přítomnosti tady takhle já sdílím. Zkuste si fakt jenom všimnout toho, jak moc ta mysl přežvikává, přežvikuje. Je to až jako zarážející. Hmm. Mějte se krásně. Yeah. Ahoj.